tomto okamžiku byl závěrečný osmý dostih dnešního programu. Cena Babího léta, rovina čtvrté kategorie na 3000 metrů odstartová. Nejrychlejší po startu byl Belize, ale teď už se přes něj posouvá Shebby Love s Janem Wernerem. Na druhé pozici tedy Belize, na třetí začíná dostih Marilyn Dancer. Zadní část pole je značně nekompaktní, hodně na startu ztratil Princeton a opozdili se také Like a Trinity s crosscheckem. Aktéři jsou poprvé v oblouku před cílovou rovinou a na špici dostihu Jan Werner posunul Shebby Love, za ní na druhé pozici Milan Zatloukal z Belize, třetí už je tam vnějškem Kingston Lily. Zástupkyně stáje Stanislav Kudáček, vedejí žokej je Michal Hruda, koně se poprvé představí v prostoru cílové roviny. Stále tedy za vedení Belize před dvojicí Belize a Kingston Lily. Na bariéře je tam čtvrtá Marilyn Dancer, dále pak následuje pátá Montaliede Serizi. Na šesté pozici je to cený, sedmý na bariéře Elsit, za ním osmý Beeman, na deváté příčce Ragtime, desát je My Hope. Na jedenácté pozici za My Hope je to Kopretina a čtveřici vzadu pole pak tvoří debitantka Diana, dále Princeton, Crosscheck a Like a Trinity. 1800 metrů teď již méně do cíle dnešního závěrečného dostihu, 16. stovka do finiše, za okamžik se koně dostanou do poloviny trati a v čele dostihu stále nejrychleji ukrajuje metry Shebby Love ze stáje Lice Hammer v sedle s žokejem Janem Wernerem. Na druhé pozici zhruba o tři délky za ní potom vede zbytek pole Belize ze stáje Zámek Domoradice s Milanem Zatloukalem, aktéři po druhé na protilehlé rovině za Belize, na třetí pozici teď dvojice Klisen, dvojice spolufavoritek do stihu Montaliede Serizi ze stáje doktor Kjevně Slaníkové se Sabinou Mokrošovou a Kingston Lily ze stáje Stanislav Kudáček s Michalem Hroudou. Na pátou příčku se posunul Elsit, zástupce stáje Cardboard s žokejem Adamem Florianem, šestý už je tam blízko pčela také Beeman. Zástupce stáje doktor Charvát, vede ho jockey Jaroslav Línek. Na sedmé pozici průběžného pořadí je teď My Hope, za ní potom následuje cený Kopretina, Ragtime, propadnuvší se Marilyn Dancer a daleko vzadu pak Like a Trinity, Crosscheck a Princeton. Vedoucí koně už v polovině oblouku před cílovou rovinou a teď se Montaliede Serizi se Sabinou Mokrošovou propracovává na vedoucí příčku. Za ní se vydává Belize a vnějškem je tam Kingston Lily. Čtvrté příčka stále patří Shebby Love, ale ta už zdá se nezrychluje, koně jdou do finiše. Posledních 350 metrů do cíle Montaliede Serizi v čele dostihu před Kingston Lily a Belize. Čtvrtý je už Beeman, ale stále to má daleko k vedoucím Klisně. Posledních 150 metrů a Montaliede Serizi ze stáje doktorky Evině Slaníkové se Sabinou Mokrošovou si běží pro jasné vítězství. Montaliede Serizi první před Kingston Lily, třetí potom Belize, čtvrtá finishem My Hope. A na pátém místě nakonec Beeman. Viděli jsme závěrečný osmý dostih dnešního programu cenu Babího léta. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila, a to poprvé v kariéře, Klisna číslo 6 Montaliede Serizi s amatérkou Sabinou Mokrošovou. Takže třetí jezdecký double v průběhu dnešního programu po Vendule Korečkové a Janu Wernerovi. Dvou vítězství na dnešních dostizích dosáhla také Sabina Mokrošová.